Posadil jste si kávu, pane Bicele? Ano, děkuji. Já bych se tuhle při kávě slyšeli takový rozkošnej vtip. A jo, no. Opravdu výborný, pane povědět, pane Bucala. To se zasmějete, zasmějete. To máš pravdu, Ježíško. Ježíško, prosím tebe, neklepej ten popel na ten koberec. Ne, já si dávám pozor, miláčku. No, tak ten vtip, pane Bucala. Jistý muž, turista, jo, zabloudí v Karpatech. No, prostě v horách, Magdi, v horách. To, to je jedno, že jo, na tom nezáleží, jestli v Karpatech nebo na Šumavě, nebo na Pradědu, prostě v horách. Na tom, pane Bucala, opravdu nezáleží. Já si myslím, výborný, ale, že to bylo Jiříčku v Karpatech, víš? No, dobře. Tak zabloudí v Karpatech, jo, a jde tou nocí a najednou vidí světýlko. Tak si to namíří k němu a tam... Tam objeví chalupu, jo? A v té chalupě, pane Bucala, bydlí sedlák se svojí ženou, jako manželkou, jo? No, a ten sedlák je starý, jo? A ona je pěkná, mladá. A pěkná. A mladá. A pěkná. No. Už se ale říkala. Já vím, to si říkala už, no. A teď oba už leží v posteli, pane Bucala. Ne, ještě ne. Ona manželka neumí vyprávět moc vtipy. Já to povím sám panu Bucalovi, jestli chceš, můžeš mě opravit nebo doplnit, Magdi, jo? Tak to jde turista takhle v Tatrách, pane Bucala, nebo v Karpatech, to je jedno, a najednou vidí světýlko, jo? A ty, počkej, ten vtip začíná úplně jinak, ty mě mailíš, Magdo. Ten vtip, hele, pane Bucala, on je výborný, ale on začíná takhle. Prostě je chalupa v Alpách, to je jedno, a tam žije sedlák se svou ženou. Ta žena je mladá, on je starý, on je vošklivý, ona je hezká, jo? A hezká. A mladá. Mladá. No já teď nevím, kde jsem přestal, hezká. Počkej. Hezká. Ty mě mailíš, Magdo. Jo, a oni tam takhle žijou, pane Bucala, v té chalupě. A nemají co jíst. Jo. Akorát mají hovězí konzervu, ale tu si šetří, aby jim vydržela do příštího trhu. Jo. A najednou na dveře buch, buch, buch. Ale no, buch, buch, buch. Buch, buch, buch. No prostě pane Bucala zabuší na dveře. Buch, ten turista buch, buch, buch. No. No tak já říkám buch, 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 je to veselý, ne? Co? No. A oni mu odevřou a on prosí o přístřešek, jo? A ten sedlák mu říká, že má jenom jednu postel a v té leží. Oba dva. No, oba dva. To může být docela příjemný, ne, pane Bucala, co? Nic příjemného nevidím. To já bych pana Bucala například nesnesla. Když si představím, že někdo třeba kope ze spaní, že jo, nebo chrápe, to já bych nesnesla. Miláčku, tebe se to netýká. Ale Jiříčku, ty jsi říkal, že to může být příjemný. Nepřerušuj mě, prosím tě. Já jenom na tom nic příjemného nevidím a neklepej ten popel zase na ten koberec. No a teď najednou v síni stojí turista. Popelník jako kráva, on se do toho nestrašuje. Ten turista stojí v té síni, jo? No. Najednou je v té síni a celý promočený je ten turista. A teď, že by potřeboval usušit a přespat, a ten sedlák mu říká, že má jenom tu jednu postel a že by mohl spát v té posteli s jeho ženou. Nechcete trošičku kávy ještě? Ale no tak Magdo, prosím, měl jako kafičko, když jsem v nejlepším, jo? No a že by mohl spát s jeho ženou v té posteli, nebo uprostřed? Ne, Jiříčku, je to úplně jinak, ty... Pane Bucala, dejte. Ten turista má spát mezi sedlákem a jeho ženou právě vprostřed. Jo, tak je to, hele. Je to jedno, pane Bucala, no tak... No to není jedno, Jiříčku, jak to, že je to, to... Na tom je ten vtip přece založený, že to není jedno, jak potom má tomu vtipu pan Bucala tady rozuměl, pane Bucala, on to povím sama, helejte. Ten sedlák, totiž ten turista, spí mezi tím sedlákem a jeho ženou prostřed a venku je bouřka. Ale vůbec není bouřka, Magdo, vůbec není žádná bouřka. Je promočenej. No tak...
Třeba pršelo, no, ale vůbec není bouřka, oni spokojeně usnou, pane Bucela. A sotva usnou, tak ten sedlák se probudí a jde ven. Opravdu jo? Nechcete kavičkem? Když zase s tím kapičkem a sotva je venku, tak Selka povídá. Špatně. Co špatně? Špatně. Ona to řekne, až když jde ten sedlák ven po třetí vode. Vode totiž ven třikrát, pane Bucela, to se mi na to zdálo co nejsměšnější. Totiž, pane Bucela, on ten sedlák, hele. On ten sedlák se jde totiž podívat po kozách, jo? Jestli se neutrhli, jo? Ale to není pravda, on je venku dlouho právě, dlouho. Ne. A mezi tím řekne pane Bucela, ne. Ta žena tomu turistovi. Ale nic mu neřekne, sedlák vejde. Nevejde. Vejde, jenomže za chvíli zase odejde, až se jde podívat po kozách. A tu furt těma kozama a přitom zapomněl říct, pane Bucela, koukejte se na zapomněl říct, že ten turista má děsnej hlad. No dobře, to... A oni mají jenom kousek sejra. No, jakýho sejra? Kozího. Ale oni mají hovězí konzervu. Ale tu si šetří do toho příštího trudu, to říkal. No ale pak si šli prostě do postele a sotva je ten sedlák venku, tak ta Selka strčí do turisty takhle a povídá, poslyšte. Ale ona vůbec neřekne poslyšte, ona řekne pane Bucela. Ona řekne, teď by byla příležitost. Ona strká do turisty, Hergot, a říká, poslyšte, teda, Magdo. Ježičku, ty ale vážně zkazíš každý vtip. Já zkazím každý vtip, ty zkazíš každý vtip. Ta ženská povídá, pane Bucela. Pane Bucela, já vám to ty bys úplně zničil pointu. Povídám, když jsem ten vtip začal vypravovat, tak ho dovypravuju. Vidíš to, jak si hloupej. Kdo ten vtip začal? Já jsem ho, pane Bucela. To je fuk, pane Bucela, ale já ho dopovím, protože ty ho stejně nedáš dohromady. Jo, a ty s tou svojí sklerózou, ty určitě. Já povídám, že ho dokončím, tak ho dokončím. Jinak z toho chudák pan Bucela nebude mít požitek. Kdo tebe poslouchá, to je pážitek. Magdo. Magda. A takhle od nervózní už je od jara, rozumíte? No a čivinou asi, čivinou. No tak to klidně řekni to. To je neukázněno své lehkomyslnost. Dávaj to pozor, pane, ještě komplexy. To je nehospodárnost. Komplexy, řekni. Ano, komplexy. Já to řeknu, tvoje komplexy. A víš, jak tomu tvoje matka říká špatná výchova. No, ale, maminku nech stranu laskavě. Kdo vzal všecko zpátky od advokáta? Je, pane Bucela, to ještě já říkám, Magdičko, Já jsem blázen, co mohla ta Selka tomu turistovi říct?